Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Čte Alena Vytázková. Kapitola 15. Já nejsem ona, já jsem já. Ve Vaduzu probíhal závěr setkání NVO. Nora na sobě nenechala vůbec nic znát, seděla a poslouchala výklad Artura k situaci v Praze. Jak již bylo zvykem, nikdy se neopakovalo to, co se již řeklo, a proto Artur plynule pokračoval tam, kde přestal. Popisoval, proč považuje situaci za velmi znepokojující. Obavu měl sfinancování světového terorismu právě přes neprůhledné příjemce veřejné podpory, která v Česku dosahovala alarmujícího stavu. Považoval za nutné popsat, co do posud mají podrobně zmapováno a co jim chybí. Popsal informační zprávy tajných složek operujících v Praze, které jsou rovněž znepokojeny. Významně se podíval na Elis a Norberta které za vynikající práci pochválil. To dělal jen výjimečně. Z hloubkových analýz, které jsme dokončili, vyplývá, že chobotnice, která se tunelování veřejných financí dopouští, má své chapadla mezi politiky, poslanci, senátory, v policii, justici, mezi lobbysty a pochopitelně kvázi podnikateli. Hlavu známe, lépe řečeno některé hlavy známe, ale musíme odkryt všechny články této zrůdné tasemnice, která parazituje na našich zájmech. Musím přiznat, že někteří ani nevědí, jak zrůdného systému jsou součástí. Ale to nic nemění na situaci, že musíme všechny odhalit, zamezit dalším akcím, které ohrožují již bezpečnost světa. A to je naše povinnost. Nora se v duchu radovala, že Artur zopakoval požadavek na rozkrytí všech článků té tasemnice ničící demokracii. A část těch článků má na svědomí dokonce život její sestry. Jak ráda se ujme tohoto úkolu a s jakou vervou bude na něm pracovat, to věděla v této chvíli jen ona. A asi i Artur. S Norou Norbertem a samozřejmě Elis proberu samostatně jejich úkol v Praze poté, co nám z kola vypadla kamila. Pokračoval pak dále ve výkladu situace v ostatních zemích Evropy, kde probíhá něco podobného. Sam si byl jist, že rakovina nebezpečného financování politických stran a terorismu prostřednictvím těchto podivných podpor se stává v Česku metastází. Jak to je nebezpečné? ukončil část jednání a požádal, aby Nora, Ellis a Norbert ještě chvíli posečkali. Probral s nimi podrobnosti dalších kroků, předal dokumenty Noře a závěrem se zeptal, jestli je vše jasné a zdá má někdo dotazy. Především ty, Noro, potřebuješ ještě něco upřesnit? Nepotřebuji, odpověděla stroze, ale mám jednu podmínku. Všichni tři, se na ní podívali, protože v NVO podmínky neznali. Nebylo možné přijímat úkol a klást si podmínky. Artur si uvědomil, že toho na Noru bylo za poslední týden opravdu hodně a také neskrýval svoji náklonost k této sympatické ženě. Nikdy jeho náklonost nevyužívala, ale teď si stala za svým a jako vzdorovité děcko, kterému berete kačera nebo jinou nejoblíbenější hračku, znovu opakovala. Mám podmínku, jinak nikam nejedu. Sama věděla, že to není možné, že si nemůže určovat, kam pojede, kdy tam pojede a jak dlouho tam bude. Noriko, jakou máš tedy podmínku? Zeptal se blahoskloně Artur. Alice i Norbert měli vyvalené oči a ani nedutali. Tak zaprvé chci svého Atika. Pro vysvětlení, Atik je miniatura knírače, dokonce stejného chovatele, jako má Alice. Chci, aby mi ho přivezl jeho trenér, který se o něj pravidelně stará, když jsem například tady. Chci, aby letěl první třídou. Ne, aby vás napadlo hodat do ekonomiku nebo dokonce zavazadlového prostoru, když mu NVO nedá naše letadlo. Chci, abyste z Washingtonu zajistili ten nejkračší let, co nejméně přestupů a ti k přistávání. Dokončila Nora svoji podmínku. Noriko, Noriko, v matematice jsi tak výborná a říkáš, že máš jednu podmínku. A vyjmenovala jsi nejméně tři. Usmál se Artur. Samozřejmě, že ti tvého atika přivezeme. Bude to na tebe hodně změn, aby zvládla roli Kamily. Atika budeš mít co nejdříve. Jakmile nenápadně zařídíme všechny náležitosti, aby nemusel být v karanténě. Poprvé za ten týden se Nora letmo usmála. Do Prahy jsme se vraceli samostatně. Nora seděla v letadle a četla si denní tisk. Prasárny okamžitě svírali žaludek. Otevřela si raději kufřík s dokumenty a učila se ještě znovu vše kolem života sestry. Znala již dopodrobna její byt i dům, věděla, co má v šatníku, znala rodinu, stále si opakovala, že má syna, znala šperky, které nosila, kamarády dovolené. Prostě učila se být Kamilou. Její práci znala dopodrobna, vždyť v posledních letech na kauze pracovala. Nora byla úplně stejná jako Kamila, jednováječné dvojče k nerozeznání, jen ta její ofina. Tu nikdy ve svém životě Kamila nenosila ani jako dítě. Ale co se dá dělat? Ofinu Nora zase celý život nosila. Aspoň ty začátky, pokud by něco zmotala, tak změna výzáže, alespoň taková to vše zamaskuje. Nora Kamila začala pracovat na harmonogramu pomsty. Připravila si jména všech, kteří se podíleli na štvanici Kamily a nevynechala nikoho, dokonce si nechala i volná místa, aby je mohla doplnit. A to, že bude doplňovat, tak to si byla jistá. Později v nějakém rozhovoru řekl jeden z ředitelů energetické firmy, nebudu se k ničemu vyjadřovat, protože ona je mstívá. A to nevěděl, že skutečně slovo mstívá jen slabý odvar toho, co se bude míchat v hlavě Nory Kamily. George Bernard Schaff Schopnosti ducha nám byly dány proto, abychom jimi rozmnožovali společenské bohatství, jež má být rozděleno nikoliv proto, abychom z něho urvali nespravedlivý velký díl. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Četla Alena Vytázková.